Je čtvrtek, 22 hodin a právě vyjíždíme se strážníky městské policie na noční službu. Ve městě se vyskytli bezdomovci. Je potřeba je zkontrolovat a zároveň zkontrolovat tradiční rizikové lokality. Jdeme na to. Kontrolovali jsme parky, sídliště, dětská hřiště a obecně místa, která patří mezi riziková ve městě. Netrvalo to dlouho a čeká nás první ostrý výjezd. GC52 a 51. 51 na příjmu. Prosím tě na linku 156, oznámil pan Kučera Pelskou nábřeží ČP464, že mu tam někdo rozbil okno. Jděte se tam prosím tě podívat a prověřit to. Jo, já jsem ti rozuměl, jdeme na místo. Manželé Kučerovi bydlí na Pelclově nábřeží. Kolem 10:30 večer jim někdo rozbil okno. Zdar, Tibore. Jaký okno tady je rozbitý? Kdo pak to má prsty? Ne, pozor. Teďka jdu od vás. Tady vám ukážu papíři. Tady od vás. Jste nešli tady tudy? Ne. Jste šli z druhé strany? Ne. Jo. Jo. Někdo od vás, prej. Nějaký mladáci. Někdo od vás. No, nějaký mladý kluci nějaký. Tady uhlákali, 8 hodin večer se hádali kvůli nějakým penězům, tak chci říct, že jste se hádali tam, kde bydlíte. Noci tady lítali a jenom klepali, dneska to rozflákali. Případ si převzala státní policie, pokračujeme tedy v kontrole města. Na autobusové zastávce za Kauflandem se zdržuje skupinka bezdomovců. Pojďte se, jak to vypadá, že jo? Tadyhle něco, to je něco rozbitě. Ten baťoch není váš? Kam chodíte na záchod, když pijete pivo? Vedle? Když tady budete čekat na autobus, tak tady sejte. Proto ta stávka tady je. Jestli nečekáte na autobus, tak tady nemáte co dělat. My jim těžko můžeme dokazovat, že ten nepořádek způsobili oni, protože pokud je u toho nechytneme přímo, jak odhazují třeba ten nedopalek na zem nebo tu prázdnou lahev od piva nebo alkoholu nebo čehokoliv, papírek, to už je jedno co, tak přímo, když ta hlídka u toho nevidí, jak se to dopouští, tak on, když nám v podstatě řekne, že tam, když tam seděl, že už to tam bylo, tak mu těžko dokážeme, že nemluví pravdu. Tenhle týpek si říká Bobák, je to hodně problémový člověk, který má za sebou mimo jiné i pokus o vraždu jiného bezdomovce. Ukáže se, co mi to rád je. Černou nás tady vyhodí, Lukestr, druhý panu. Na to mrdám, rozumíš? Mrdám. Větší raz, já tady vyhádím. To je špatný. To s tebou. Takhle mi to tady vysypte kousek. Nemusíte všechno, jenom trošku. Nebo to rozhrnete, já se podívám. No. Já vám to nebudu brát, je to vaše. Nebudu ne, ale nechtěl bych to sypat. Jo, dobrý, jako fajn. Překouřím. Jo, takhle vy to. Výborně. Dobře. Fajn. Jo? Tenhle bezdomovec chce za každou cenu odvést na policejní služebnu. Tvrdí, že má svědectví proti Bobákovi. Jaké, to říct nedokáže. Spíš to vypadá, že stojí jen o policejní kavalec. Na Bobáka... Tak tady s tou neděláme šaškárnu, to tady jde, jo? Na Bobáka... No zatím jste nic jakoby neřekl konkrétně. Furt mluvíte okolo, tak jako... Tak jestli to jste ochotný říct, tak vás sem odvezem, jste to chtěl, jestli ne, tak se běžte vyspat. To je jednoduchý. Bezdomovců ve městě přibylo, když se zrušila ubytovna v bývalých kasárnách. Je to nepříjemný problém, ale i strážníci říkají, že není důvod k žádným obavám. Rychnov patří mezi poměrně bezpečná města, na rozdíl od jiných měst, třeba i okolní, kde je ta kriminalita
daleko větší než je třeba tady. Podobné kontroly se dělají několikrát za noc. Na noční službu jsou ve městě 4 strážníci, z toho jeden operační na lince 156. Vidíte sami, že být městským strážníkem není vždy jednoduché. Stojí to hodně odvahy a pevných nervů.